Tak, pojďme na tohle, protože tady je to teďka zásadní vzhledem k tomu, že zde můžeme dělat cukrovou třtinu. A to je docela podstatný, to bude docela... Co je tohle? Zlato. Čtyři zlat... to jsem se nevšiml. Dobře. Pojďme zde. Pojďme udělat nějaký cesty tady asi. Klasika, se s tím nechce teda upřímně moc pitvat na těch koloniích. Jo, aha, ještě tady vedle. Tak. Přemýšlím, jestli tady zabírat místo nějakýma dřevařema. Je to docela asi možný, aby tady byl aspoň jeden, nechce se mi tady trávit spoustu času jenom dovážením dřeva. Takže aby to bylo aspoň lehce soběstačný. A... Potřebujeme cukrovou třtinu. Blendoš. Teď je otázka, jestli tu... Mě na to... Jako fakt? Počkej. Proč je ta loď tady? Proto nikdy nedojela do toho nového světa. Protože oni napadli, nikdo mě na to neupozornil. A jo. Ona se zastavila, ona... S tím mám problém v téhle hře teda v současnosti. Ty lodě nepokračujou dál v tom svým úkolu. Ne, to není, jsou piráti. Jo, oni nepokračují dál v tom úkolu, který jste jim zadali, ale prostě se zastaví a stojí a nic nedělají. To není dobrý, to se mi nelíbí. Ryb je dost, čuníku je dost, klobás je dost. Já to tady prodávám, už v těch koloních to prodávám, protože tady toho všeho bylo moc. Chmel, dost dobrý, v pohodě. Slad na hlavním ostrově. Nope. Tak, pojďme další. Naše flotila se blíží. A je krásná flotila. Tady probíhá bitva pirátská, tady napadají lodě. Ale naše flotila jim jde ukázat začet toho moře. Co po mně chceš ty, Joudo? Kolik to stojí? 250 upkeep, jo. Ty krásu, to je drahý. Admirál, dostali jsme influence admirál. Influence bonus. You gained an influence bonus. Naše vlajková loď by mohla pozbírat tohle s tom. To bych se na tu loď načekal, to teda, oni plujou do té svý zátoky, co, parchanti. Se zalekli, co jsme to našli? Hele, druhá, ty krásu. Udělat blokádu. Menší pirátská blokáda, co vy na to, piráti? Hele, nemáme tady nějakou loď novou? No, to je Clipper. Dobrý, v pohodě. Tady jsme na tom, tady byl nedostatek hadrů, mám takový pocit. Sakra. Expedice.
Jo, nějaký find the culprit, faith, straší na lidi, takže buď to můžeme vymítat, anebo najít viníka. Pojďme radši najít viníka. Hunters, but can say what made them. Jo, našli jsme stopy, ale nemůžeme říct, co to bylo. Jasně, tohle to. Jo, něco jsme udělali. To je takový zvláštní ta mechanika. Zpět! Jsme moc blízko, ještě nemáme dostatečné síly na to, abychom... Možná máme. Ale tu vlajkovou loď pošlu zpátky. Oni mají dostřel strašnej. Dělej, co jsme to našli? What? What? Mi to přihrálo nějakou měnu z toho jejich Ubisoft. What the fuck? Mě to přihrálo tu měnu z... Ne, to byl nějaký achievement. Aha, ono to nevzal. Já myslel, že to bylo... Že jsem sebral... OK, tak nic. Pal. Já myslím, že jsem sebral tohle a ono mi to přihrálo ty bodíky do toho jejich klienta a ne, ono to jsem udělal nějakou věc a dostal jsem achievement. Dělej, vezmi to. No hra. Oh wow, advanced weapons. Dala. Hele, ty jdi domů. My to tady zkusíme trošku podsuchat. Trošku mi něco zničit, co? Nějakou tu lodičku. Hele, tady mají nějaký gunboat. Po větru, oši, po větru. Tak, šup, natočíme, jedeme. Okay. Já bych je tady mohl nechat patrolovat, jenže zase, to je ten problém, já tady udělám patrolu. Jo, řekl mi mu, ať tady patrolují kolem toho ostrova třeba. Jenže jakmile oni... jakmile na ně... What? Jakmile na ně někdo zautočí, tak oni přestanou patrolovat a jedou si po útoku. A pak prdějí na nějakou patrolu. 100 tisíc, jo, máme přes 100 tisíc, to je krása. Kolik máme těch artisanů? 13, jo, aha, furt stejně, protože jsem žádný neudělal. Kolik teď? 1420. Tak, odemkli jsme nový budovy. Muzeum jsme odemkli, což stojí 10 tisíc peněz. Stovku na údržbu a muzeum tohle je trošku takový moc jako jednoduchý v tom smyslu, že ono to v podstatě vyžaduje jenom tu jednu budovu, jo, ona má dosah po celém ostrově víceméně, má po celém ostrově dosah a jsem teda nečekal, že to bude mít. Uděláme ji ale tady. S tím, že to tady budu muset probourat. Ship under attack. Kde zas? Je na kolonii. No jasně, no, to je ta nová. To jsem očekával, že tady začne sedít. Ale naše dvě fregaty... Já vím, že oni to začnou pronásledovat. Stát. Tak. Co jsem tady chtěl dělat? Cukrovou třínu, co? Jenom pěstovat, anebo nebo i dělat, nebo i vařit rovnou na tomhle ostrově. On tady není moc místa. Otázka je, co všechno tady budeme chtít dělat, že jo? No dost toho. Tady máme, jo, máme. Jo, díky za peníze. Děkuju, si žádná. Kakao. Kafe a kukuřici, to jsou tři věci, to bude spousta plantáží. Já si myslím, že tady bychom neměli dělat tu výrobnu. Ne.
Sometimes you just have to take a cudgel to other people. Jo, jo, jo. Uděláme tady jenom plantáže. Hele, to je tak pitomně tady. What? Not the first candle that didn't. I like people with a corset. To nějak nefungovalo. Budiš. Techy zavostrovo. Nirasa, ahoj, vítej. A bavlna. Jo, jo, bavlna taky. No bavlna... Ty tam nebude muset být tolik, protože to není jediné naše naleziště. Proto jsem koukal na tamte... Na tamtu... nemáme moc morálky. Na tamten ostrov, protože tam je taky. Takže by teoreticky... Teoreticky mohla být většina třeba tam. Kolik... Kolik tady je ty cukrový třtiny? 128, to je další věc. Prostě, proč to neukazuje předem už? Ale uděláme to tady podél. Takhle celý. No to není celý, what? OK, vidíš. Tak, tohle bude cukrová třtina jedna. A jo, já vím, sklad uděláme, neboj. Cukrová... Třtina dvě. A uděláme to tady? Uděláme to tady, protože tady budou další nějaký. Tak. To bude tohle. A my budeme muset zahájit i produkci kliprů na starém světě. Poněvadž... No, když už jsme tady. Poněvadž budeme potřebovat... jich více na... obchodování. Nemáme přístavy. Tady máme přístavy. Ale flagship. To je celý flagship. OK. Co jsme to postavili? Fregatu. Návrat expedice, co jsme získali. Nějakou bábu a brýle. Úžasný. Bábu a brýle. Souvenir seller, prodavačka suvenýrů. Co to je? Harbor's office, Harbor Master office. Maintenance cost, attractiveness plus 15. OK. Ale je to na ty public moorings, nebo moorings, což jsou věci, které ještě nemáme. A úplně nevím, kam je dáme. Protože tady, kde máme civilní obyvatelstvo, to nikde nemáme. Jop, to je docela problém. Tady máme pláž, tady bychom to teoreticky mohli udělat, ale ty lidi by museli projít jako tady zemědělskou oblastí. Jo, to je tohle z toho. To jsou tyhle ty public mooring. To můžeme udělat jako... Ještě nemůžeme tady udělat. What? Jo, protože tam... tam brání ty... No to je jedno, takže tady to udělat nemůžeme. No jo, tak to uděláme tady, no. Turisti budou přijíždět teda do téhle oblasti a tady uvidějí teda úplně krásné věci. Ale já asi udělám pier, OK. Harbor byla. Dáme zde. A zde. A zde. A dáme to sem. A dáme to tam. Darks Manos, vítej. Zatím jsem u tebe ještě nebyl na streamu, ale viděl jsem ano na YouTube, tak jsem se šel podívat. Tak vítej, nazdar, ty to vidíš konečně v živém přenosu. Ej, oni mi žerou to železo, já jsem si říkal. A jak to lamím na živo.
to pivo, pivo blbý, slad stále blbej. Ještě potřebujeme jednu. Guláš už se... Guláš je dobrý, guláš je v pohodě. Konzervy jsou v pohodě. Jo, dobrý. Toho máme mraky úplně, to je neskutečný. Že... On potřebuje to surový a... Já tady zastavím nějakou výrobu. Ceasefire has ended. Tohle sto. To jsem zastavil dvě. Kolik jich máme? Ještě dvě. Co je tohle sto? Jo, to je z... Kolik máme zbraní vůbec? 106 a... Jo, to necháme bejt. Oh, jsem dělal Buttercup. skvělý název válečné lodi, Buttercup. Tak, ale teď mi vyrobte dva klipry asi. Co? Klipr stojí 30 plachet, dobrý, upkeep 175. Dejte mi dva kripli. Kripli? Mhm, dobře. A... Univerzitu bychom měli postavit, že? Taky nějakou... Úplně krásný místečko je tady na to. A já nemůžu, 30 prken. Jaj. Co to je? To je ten cripple. Počkej, oni jsou tady? Hele, a nemá s tím náhodou jezdit nějaká fregata s tímhle cliprem? Ne, já jsem vlastně na to prdil, protože... Protože jsem si říkal, že ten clipper jim vždycky ujede stejně. A oni ho nedostihnou. Ale možná tam pošleme jednu fregatku. San Juan vyrazí a bude chránit Hot Kypra. Cripple Clipper. To je slušnej jazykolamuž. Tak, tohle je pozastavený, protože jsme měli moc písku. Jak jsou tady na tom hadry a šnaps? Hadry a šnaps, to byl velký problém jednu dobu. Hadry v pohodě, prodáváme. Vlna v pohodě. Můžeme něco prodávat. Až pivo tak na hranici, sotva. Jo, šnaps nám klesá. A brambor máme dost, ale taky klesají. Ale to bude tím prodejem možná. Jedna, dva, tři, to by mělo vystačit, čtyři sklady, to by mělo stačit, ne? Brambory by mě měly vozit, kolik mi vozí brambor? 20. Fuck. Teď mi zase útočí na tohle, kde to je? To je tady, ok. Fregata, jo, dobrý. Dobrá, brambory, tady je produkce brambor. Jo, tady je produkce brambor. Úplně v pohodě. Tady máme totiž tu bramboru, jsme našli. Takže to je v pohodě, tady mi teda vyfoukl ostrov, což byla moje blbost. A tady jsem přišel o tenhle ostrov, protože jsem omylem Ching, tak to byl jiný ostrov. Já jsem Čink řekl, že může kolonizovat něco, ani jsem neviděl co. Tohle to... Hele, jako ono to asi neuškodí, když tady uděláme... Když tady uděláme prostě přístav, ne? Oni zase zdrhají do přístavu. Mě zajímalo... Barnacle... Hele, room! Zpět! Do přístavu máte room, to je sakra drahej náklad. Hele? Ha! Tady je směr větru, ty šipečky. To jsem si nikdy neuvědomil. Jo? My koukáme takhle, tam. A přesně tam je ten vítr a... Okay. Wow.
proč tahle loď tam jde, ten San Juan? Vidíte to? On odplul tady z téhle pitomý obchodní cesty. Kde je ten Clipper? Tady je. On měl následovat tohohle Clippera. A on je až tady. A zajel až do těch pitomý základny. Tohle je hodně blbá mechanika. Tohle je ale hodně blbá mechanika. Tak, pěstujeme cukrovou třtinu. Krása, krása, krása. Kolik? 33. Dobrá. No. Můžeme teoreticky vybrat i ty fregaty na to vození těch věcí. Clippery necháme na vození věcí z regionu do regionu. Zatím. Co? No, to necháme být asi. Teď je otázka, jak ta fregata bude obchodovat, když na ní budou útočit. Jestli má ten obchod tu prioritu, nebo obchod, on to není obchod technicky, on to je jenom převezení věcí, ale já tady, víte co já tady nebudu dělat, já tady nebudu stavět tohlensto a tohlensto, na to tady není místo, takže to budu muset dovážet, takže to jsou dvě věci, které budu muset dovážet. Zatím jedna, protože to žrádlo tady je dost. A zatím dovezeme nějaký ponča. Jedno pončo bude stačit dovést. Takže Clippera. Clipper je rychlej, on jim ujede. Takže vytvoříme cestu. Obchodní, nebo tuhle tu normální, no, obchodní se to pojmenovaný. Jo, ale jde mi ten nový svět. Jo, aha, okej, okay. Odsaď. Nalož. Nalož mi cukrovou třtinu. Třeba po 10 zatím, uvidíme. A pojď sem, tady to vylož. A tady mi naložíš ponča. Dvě ponča. To bude stačit bohatě. To bude stačit bohatě. Tak je zlikviduj. To je fakt, už bychom je mohli zlikvidovat, co? A dneska to uděláme. A jo, okej. Okay. Žrádlo zatím nepotřebujeme. Jo, aha. New World, no proto, už jsem se lekl, že to tam nebude. Cool. Ukaž. No, to už je lepší. Ale... Ram shortage. Hele, nemusíš jako... Hele, dáme tam nic, tam nedáme, jo. Nemáme moc influence. Takže dobrý. Tak. Dobrá. Tady to vypadá, jak tady to vypadá, víc než dobře. Škoda, že ty ponča nemůžeme vyvážet, to by bylo... Šnaps! Nein! Tady to bude chtít asi víc hasičů. Jo, mimochodem tady nejsou vůbec hasiči. Tady jsou jední hasiči. Pro jistotu to tady zahasičujeme. Sem se vejdou krásně, oni budou sice vedle sebe, a oni jsou tady, ok, tak tam to není potřeba. Tady je kolik hasičů, tady je jeden hasič, dobrý. Necháme bejt asi. Cool. Už to uhasili? Ne. Dobrý, tak jo. A co jsem to chtěl? Tu univerzitu. Vidíš to. Vy musíte připomínat, já vždycky zapomenu, co jsem to vlastně chtěl. Uděláme tady je na to krásné místo. No jo. Fiu, ale to je hezké.
Ship under attack. Na novém světě. Fregata. The fire has been vanquished. Počkej, kde jsme? A tady je můj ostrov. Okay. A ty jsi odkaď? On zase tu loď pronásleduje až od... Okay. Pojďme zničit ty piráty. Můžu já... Kolik máme? Jak jsme na tom? Univerzita, dobrý, to se jim zvedá. Potřebujeme ten room. A potřebujeme ty kožichy, to musíme dneska udělat, ty kožichy. Tak. Wow. Vy vpřed. Jo, ale tu naši vlajkovou tady necháme. Hele, fregata. Jo, ona se vrátila z expedice. Hele, room. Barnacle, pojď. Jo, ale tyhle fregaty mají do... Ty mají doprovázet tuhle loď, sakra. King Cole. King Cole je expediční loď. Barnacle. Ty musíš doprovázet tohle. Dejte jim room, ať se zlijou. A budeš doprovázet tohle. Ryby. Máme ryby? Máme ryb. Se tam nevleze všechno. Dej tam tu bábu. A pojedeš do boje. King Cole pojede do boje a tady máme dalšího Clippera. Ok, tak to nepotřebuju. Tak, a tohle to by teoreticky, mimochodem ta naše loď už dorazila do toho nového světa. Ta velká nedorazila, co? Ona se někde zasekla, nebo ji někde potopili, a to je fregata. Ona by měla dorazit tudyma. Nebo vždycky zatím ty lodi dorazily tudyma. Jo, ne, ona je zasekla tady. Ok, ještě jednou. Ano. Ano. Děkuji. Můžete to zkusit? Bylo by to opravdu hezký. Myslím, že bychom mohli asi Barnacle použít k útoku. A ne, já nechci. Ono to... Já vím, ono to naštve ty ostatní, víš. To musí být náš tajný svazek. Naše tajemství, že spolu tajkujeme pikle, holka. To nemůže být jen tak veřejný. Dej mi fregatu. Co to molo tady? OK. No, prvé tady budeš muset projít fabrikou na konzervy, tady v ovčí farmou a pak se sem dostaneš. Hele, víte co, já mi to udělám, já jsem tady nechal takhle místečko na to krásně. Jep, to je super. Tak. Už jsme teda nějak sformovaný. Ship constructed? Jsem někde zkonstruoval něco? Jo, dalšího Clippera, výborně. To jsem přesně chtěl. A tady bychom mohli udělat... Tady ne, tady. Mohli bychom tady udělat? Ship under attack. Mohli. A kde zase pro boha? Na novém světě, samozřejmě. Fregata se tady loudá. Úžasný. Guten Tag, doktor, was deine Tag, auch du kommst nach Kino am Avengers 99, Samstag. To je jediné, co ti řeknu, Samstag. Attention for the Admiral. Surprise, motherfuckers! Máme flotilu. A nebojíme se ji použít. Jo, přesně tak, zdrhej. Díze. A ještě ti můžu říct... Šajze kace. A... To tak všechno. Víc si toho z Ales Gute nepamatuju. Tak. Furt by mě teda zajímalo, kde jsem vzal ty inženýry. Jako a flotila.
Mám méně lodí než minule, ale mám 3 váleční lodě, tak to jde. Jo, no, to je na tom. Nebo? To není na tom, to je tady. Počkej, postav to, otoč se, postav to. Ježiš, to je fregata. To stihneš, postavíme to a pak můžeš se potopit, či... Tady ne, to je moc na bok. Ještě posuň se. Ještě, kousek. Dělej. Tak. Surprise, motherfucker, máme dělo. Užij si to. Suroviny jsou jsou převedený, takže... Chybí mi možnost ty lodi ovládat, tady nemají žádný jako neopětuj palbu, strážní režim a takovýhle věci. Ježíš, můžu to deletovat? Jo, jasně, mi se nechce platit ty, tak hurá. Mi se nechce platit ty poplatky za to, měsíční. Tak. Jdeme, odveta bude naše. Kde mají ten ostrov? Tady mají ostrov. Jo, klidně počkej na slevu, hele, ono asi není kam spěchat. Ono mezi tím ale vyjde několik DLCček, už teďka mají ten pitomej season pass. Takže uvidíme, no. Jsme chytli vítr. Hoši, ale natáčíte se, no proto. Doleva, levobok! Ole, do... Já tady mám tak 8 lodí, nebo kolik to je? No, hurá. Hurá. Všechny čelem. Jo, ty chceš klid zbraní, ale... Chytni tohle a pak si připoj. Ty jsi nějaká rychlá. Co jsme to našli? Ježíš Maria! Jo, aha, to je tohle. To je nový svět, tohle, pak přijde další region. Milion událostí najednou. Člověk, aby měl víc APM než třeba při StarCraftu. Jako na Steamu to není. Na Steamu si to nekoupíš. Tak to mají na Epic Store. No, na Epic Store bych to nekupoval. Nechci expedici teďka. Možná někdy potom. A uvidíme, jestli to půjde. Tak to kup normálně na Ubisoftu, na Uplay. Protože stejně, když to koupíš na Epic Store, tak to musíš spouštět přes Uplay, takže jako... I na Steamu bys to musel spouštět přes Uplay, takže to je... To vlastně jako vyjde na stejno, že jo? Ať už to koupíš kdekoliv. Wow! To je nějaký ten jejich velký. Au. Rip loď. Yoiks! Zničit. Tohle velký dělo primárně. Okamžitě, hnedka. A pojďme produkovat asi další lodě, co? Co jsme to vyprodukovali? Klipry a fregata. Hele, sem a sem mi to házejte, děkuji. Válečnou loď a fregatu, děkuji. A jsme bez plachet nebo bez čeho? Bez plachet, jo, tak to je krásný. Dobrá, nemám plachty. Au. Náhodou plachty tady? Náhodou jo? Náhodou, co to je? Škuner. Pojď. No, jako jestli budeš chtít hrát tuhle hru, tak budeš si tam muset stejně založit účet, takže
Tady nejsou hlavně ty. Takže to vyjde na stejno. Tohle člověk nemůže nechat bez dozoru, protože ty lodě dělají kraviny. Dělej, zničte to už touhle salvo. Ne, ještě kousíček, on ještě s tím nevystřelit, že? Ano, samozřejmě. Au. To je půlka, ještě to zraňuje. Wow. No, hurá. No počkej, tak na to prdíme asi, ne? Na to prdíme, to mi zničí, no to mi zničí tak. Shit. Jop. OK. Přijdeme o loď. Tady má ještě 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Z nějakého důvodu tyhle dostřelej sem, prostě. To byla nákladná sranda. Mimochodem, doktore, koupil jsi si ten Origin za 200 a už jsem namusený na další hry. Jo, že jsi koupil ten Origin, jo, myslíš to předplatný, jo? Jak mají? Hele, sem. Kudy vítr, blbě. It's a trap. It's a trap. Fleet awaiting orders. Yep. Halt. Budeme muset... Budeme muset zpátky domů. Budeme muset dobudovat flotilu a... Jak jsme na tom se zbraněma? Zbraně jsou na tom v pohodě, plachty jsou na tom hůř. Vlnu máme tady taky dobře. Tady máme dobře. To znamená další plachtárnu asi. To už se beru... Lodím, teda to už se beru těm dřevorubcům dost místa. No, stavíme to tady. Zkuste pak ničit po jednom ty věže. To děkuju, děkuju, ano, to mě nenapadlo. Já jsem chtěl třeba zkusit zničit tu jednu věž, která když vystřelí, tak sebere půlku zdraví celý fregatě. Plus zraní všechny okolo ty lodě. To jsem chtěl udělat. To se povedlo, akorát to stálo všechny lodě skoro. Ano, ale děkuji, že jsi mi poradil. Ale já to neníčím poprvý, sakra. Ale prostě, hold. Jo, no, hele, a to by mě zajímalo teďka. Když skončí, 3 minuty máme, když skončí obléhání, zdali pak se mu automaticky obnoví ta pitomá věž. Jo, nemáš za co. Děkuju.